Ahoj všem divákům, chtěla bych vás prostřednictvím tohoto videa pozvat na živé vysílání, které proběhne v pondělí 21.10. v 19 hodin na facebookových stránkách Synergy FG. Tématem tohoto živého vysílání bude, jak neprodělat na pojištění, a určitě se dotkneme témat, jako je likvidace pojistných událostí, ale co je ještě důležitější, nebo možná stejně důležitý, je jak nastavit smlouvu, pojistku, ať už životní, neživotní, nějakou odpovědnostní. Pro všechny platí úplně stejné pravidlo, a to, že cena není vždycky ukazatel kvality. A pokud vás ještě zajímá, jak by se třeba pojištění majetku, konkrétně teda domácnosti, mohlo stát nedílnou součástí vašeho života, tak se určitě koukejte. Tak ještě jednou teda v pondělí 21. října v 19 hodin facebookové stránky Synergy FG. Ahoj!